Takže máme to super, to máme. Máme, tady, máme. Všichni jsme. Tak dobrý večer za těchto mimořádných podmínek. Přistoupíme ke slibu zastupitele. Dne 31.8.2020 podal písemnou rezignaci zastupitel inženýr Vladimír Urbánek. Já v souladu se zákonem 491/2001 sbírky ve znění pozdějších předpisů Říku, já mám problém s zamlžením. Předal jsem osvědčení o vzniku mandátu zastupitele města Lipčice nad Vltavou panu Vladimíru Doušovi, který kandidaturu přijal. V souladu s paragrafem 69 odstavec 2 zákona o obcích vyzývám tedy nového člena zastupitelstva pana Vladimíra Doušu k složení slibu. Před složením slibu upozorňuji nového zastupitele Vladimíra Doušu, že odmítnutí slibu nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu podle paragrafu 55 zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Tak, nejdříve přečtu slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Vyzývám tedy pana zastupitele Doušu ke složení slibu. Slibuji. Děkuji. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů zastupitelstva. Zapisovatel inženýr Dědič. Návrhová komise. Já navrhuji, aby členem návrhové komise se stala paní Olga Mračková a pan inženýr Petr Kostík. Další návrhy z pléna. Navrhuji doktorku Márovou. Dalším navržená je paní doktorka Márová. Kdo je pro, aby návrhová komise pracovala ve složení Olga Mračková, inženýr Petr Kosík a doktorka Márová? Je nás tady 13, takže všichni, ne? Takže 12. No. Kdo je proti? 0. Zdržel se? 1. 1. Ověřovatelé zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu se stal pan Lukáš Reichl a inženýrka Zuzana Bělohradská. Další návrh z pléna. Navrhuji paní Táčkovou. Další navržená je paní Ilona Táčková. Kdo je proto, aby ověřovatelé zápisu se stali Lukáš Reichl, inženýrka Zuzana Bělohradská a paní Ilona Táčková. Kdo je pro? Tak opět 12. Kdo je proti? 0. Zdržel se? Jedna. Pardon, teďka rozdáme návrhové komisi usnesení. Můžeme teda. Tak. Volba pracovních orgánů byla schválena a přistoupíme k připomínkám zápisu 12/2020. Tak, já konstatuji, že nikdo ve lhůtě stanovené jednacím řádem nedal připomínky k zápisu, ale konstatuji, že občanský spolek LOS doručil materiál. No, pardon, technická, má to být 13, teda, zápisu 13. 13, zápisu 13. Doručil materiál, který jsme všichni obdrželi, já hledám ještě datum, abych byl přesný, ze 6. října, ve kterém jsou definovány nebo určeny připomínky. Tedy, pokud by někdo z našich kolegů LOS chtěl specifikovat tyto připomínky, je možnost. Přistoupíme k návrhu jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu za druhé pololetí 2020. 2. Přijetí dotací. 3. Rozpočtové opatření 3/2020. 4. Řád veřejného pohřebiště.
Pětka, žádost Lenky Ponahové o odkup části pozemku města. Šestka, architektonická soutěž. Sedmička, koupě pozemku od římskokatolické církve. Osmička, zpráva finančního výboru, volba člena výboru. Devítka, zpráva kontrolního výboru. Desítka, zpráva výboru rozvoje města. Jedenáctka, zpráva místostarosty o dotacích. A dvanáctka, různé. Jsou nějaké návrhy na doplnění programu? My jsme poslali písemně. Dobře. Takže já dávám hlasovat, kdo je pro to, aby předložený dokument rozšíření programu byl přijat. Kdo je pro? Týkalo se ta školy teda, jo? Abych to neflákal, ona není taková zima. Dobře, pane kolego, teda navrhněte doplnění programu konkrétně. Kdo je pro to, aby přiložený materiál, který definuje návrhy, byl přijat? Co jste zaslal? Týkalo se to školství. Týkalo se to školství. Bylo to posledně. Přečtěte to. A toto nikdo z vás tady nemá vytištěno? Je to tedy doplnění dalšího bodu programu, řekněme před bod různé, informace o školství. Je to tak? Ano, ten bod se tím jmenuje Zvešel listice nad Vltavou. Tak ho přečtěte. Takže bychom měli hlasovat o tom, jestli chceme tento bod tedy doplnit do programu jednání zastupitelstva. A dát o tom prosím hlasovat. Dobrý zvykem je, že se hlasuje o něčem, co všichni slyšeli. Tohle to je jak karta 77, jo. Hlasujeme proti něčemu, co jsme... Mám tedy přečíst všechny ty body, včetně bodu... Takže váš tedy protinávrh na návrh programu jednání je čerpání rozpočtu za druhé pololetí 2020, přijetí dotací, rozpočtové opatření číslo 3/2020, řád veřejného pohřebiště, žádost Lenky Ponáhlové o odkup části pozemku města, za 6 architektonická soutěž, 7. bod koupě pozemku od římskokatolické církve, 8. bod zpráva finančního výboru, volba člena výboru, 9. bod zpráva kontrolního výboru, 10. bod zpráva výboru rozvoje města, 11. zpráva místostarosty o dotacích, 12. ZŠ Lipčice nad Vltavou, 13. bod různé. Kde je tedy pro přijetí tohoto doplněného programu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? 1. Tak, takže teď bychom měli hlasovat o tom původním návrhu, tedy programu jednání. Už něco takhle? Teď hlasujeme. Můžu před tím hlasování? Ne, teď hlasujeme. Dobře. Takže kdo je pro ten původní návrh programu jednání? 8. Kdo je proti? 7, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? To. Jeden. Tak, budu pokračovat. Program byl schválen. Já jako starosta v souladu s paragrafem 7, článek 10, 11 jednacího řádu tohoto zastupitelstva, vzhledem k mimořádné situaci, která byla způsobena opakováním bodů, které již byly projednány a diskutovány, a vzhledem k aktuální situaci a nouzovému stavu, navrhuji průběh tohoto jednání vést bez rozpravy. Já vím, ale já navrhu bez rozpravy. To bychom teďka měli... Čili my tím budeme hlasovat. Ano, o tom bychom měli hlasovat. O tom bychom neměli hlasovat. Takže kdo je proto, aby tento bod jednání... Ale vy jste mi nedal ani možnost, abych třeba dala protinávrh. Ano, je tady možnost protinávrh. Vy jste řekl bez rozpravy, jste mi neudělal slovo. Máte možnost. Takže já dávám návrh, aby zastupitelstvo proběhlo v normálním způsobem, jak má proběhnout. Protože body projednány nebyly, protože zastupitelstvo neproběhlo minulé řádně. Tak. Je nepřípustné, aby prostě body byly projednány bez rozpravy, jako o čem tady hovoříme.
to minulý zastupitelstvo je neplatný od samého začátku. Takže žádná rozprava nebyla. Kromě toho, že bych očekávala nějakou sebereflexi, speciálně od vás, pane starosto, aspoň omluvu. Ptala jsem se kolegy, žádná omluva za to, že tady sedíme znova. My sedíme v podmínkách, které nejsou adekvátní situaci, která je. A vy nám tady říkáte, že ano, projednáme to všech, já nevím, kolik bodů, bez rozpravy. Po tomto bodu si předáváme nějak řízení schůze a tam jsme se domluvili, že tato omluva zazní, takže jste nás předběhla. Takže v tomhle případě dávám hlasovat o protinávrhu. Kdo je proto, aby toto zastupitelstvo probíhalo způsobem s rozpravou? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo se zdržel? Nikdo? Já teda... Takže dokončíme hlasování. Já vás upozorňuji na to, že přesto, že jste si tohleto odhlasovali, tak já teda budu rozprávět. Ano. A pochopte, že toto bude zase předmětem další stížnosti na neregulérnost průběhu tohoto zasedání. Styďte se. Dobře. V tuto chvíli bych začal bodem 1. Hlasujeme. Kdo je pro to, aby původní návrh tak, jak byl přednesen, čili ten, který říká, že bude omezena rozprava, kdo je pro to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? Proti. Nikdo? Zdržel se? Kdo? To znamená, že ostatní nehlasují. Přistoupíme k schválenému jednání, schválenému programu. Tak to mějte hezky a dělej, že si to chcete. Vzhledem k tomu, že teda bude to bez rozpravy, tak já dovolím, teda jenom sdělím, že pravděpodobně budete zase jednat o zrušení výboru rozvoje města. A běhlo 5 týdnů a pánové radní, pan starosta, místo starosta a pan inženýr Kosík nebyli dnes schopni k dnešnímu dni schválit zápis posledního jednání výboru rozvoje města. Takže tady vám dávám zápis jeho autorizované podobě, abyste aspoň věděli, o čem jsme jednali, o čem se vám tady říkala. Ráda zašlu, nechtěla jsem ji zasílat dopředu, aby zase na ní nebyly nějaké nepříjemnosti. Ráda ji pošlu. Jenom na dokreslení toho, jak členové výboru rozvoje ty z koalice pracují. Takže přistoupíme k žádnému schválenému programu. To je bodem 1. Poprosím bych... Pardon, já zapíšu ještě, když vás můžu předešit, že je stav zastupitelů. Jo. Čili 18, 15... Příjemné divadlo. 15, pokus... Prosím, tě tam přítomno... Mějte se, přítomno 9 zastupitelů. Přítomno 9 zastupitelů. Tak, takže já bych předal vedení schůze Vítkovi. Tak, takže jdeme projít ty jednotlivé body, tedy jednání zastupitelstva. Bod číslo 1, čerpání rozpočtu za první pololetí 2020. V rámci usnesení rady, rada města přijala v rámci svého usnesení číslo 10/16/2020 toto usnesení. Rada města doporučuje zastupitelstvu města vzít na vědomí čerpání rozpočtu města za první pololetí roku 2020 s celkovými výdaji ve výši 18 231 183 Kč a celkovými příjmy ve výši 74 272 910 Kč, včetně zapojení zůstatku z roku 2019. Starosta předkládá čerpání rozpočtu města tedy za první pololetí 2020. Ty materiály byly, jak už zde bylo řečeno, projednány a předloženy v materiálech k tomu minulému zastupitelstvu, takže měl každý k dispozici. Takže návrh usnesení číslo 1/13/2020 14. jednání, je to tak, Romane? Ano. 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Lomou, konaného dnes je
21.10. má to být přepsaný. 21.10.2020 je zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu za první pololetí roku 2020 s celkovými výdaji ve výši 18 231 183 Kč a celkovými příjmy ve výši 74 272 910 Kč, včetně zapojení zůstatku z roku 2019. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti tomuto usnesení? 1. Nikdo se tedy nezdržel. Tak, bod číslo 2 je přijetí dotací. Opět vychází z usnesení rady číslo 8/16/2020. Kdy rada města doporučuje... Pardon, Víku, to se nečte, to je jenom informace pro zastupitelství krajinu a trhu. Čte se usnesení zastupitelství. A mě z toho vydržalo, nemusím číst ty materiály teda. Ne. Usnesení zastupitelstva s tím, že všude bude oprava na 14 a opravený dat. Takže usnesení číslo 2/14 tedy. Ano. Ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října 2020, zní: zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od NPSV na odměny pro pečovatelskou službu ve výši 80 837 Kč a dotace MPSV pro základní školu na obědy ve výši 37 469 Kč, dotace na volby od ministerstva financí ve výši 141 000 Kč. Kde pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kde proti tomuto usnesení? Zdržel se? 1. Tak, bod číslo 3, rozpočtové opatření číslo 3, 2020. Návrh usnesení v tomto případě zní, takže usnesení číslo 3/14 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21.10. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 3/2020 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 102 901 300 Kč a celkovými příjmy ve výši 102 901 300 Kč a s příslušnými úpravami, které budou uvedeny v zápisu. Kde pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kde proti tomuto usnesení? 1. Nikdo se nezdržel. Bodem číslo 4 tohoto zastupitelstva je řád veřejného pohřebiště. Usnesení číslo 14 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného 21. října roku 2020 zní: zastupitelstvo města schvaluje řád veřejného pohřebiště 2020 s příslušnými úpravami. To je přidáním sousloví, pokud existují, v bodě 3, odstavce 1, písmena D. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti tomuto usnesení? 1. Zdržel se? Nikdo. Bodem číslo 5 je žádost paní Lenky Ponáhlové o odkupu části pozemku města. Usnesení číslo 5/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října 2020 zní: zastupitelstvo města nesouhlasí s odprodejem části pozemku města parcelní číslo 144/1 a 143/1 vše v katastrálním území Letky o celkové výměře 5 m2 žádnému z žadatelů o pozemek vzhledem k umístění mnoha sítí, ponechává ho jako veřejný v majetku města. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti tomuto usnesení? Zdržel se? 1. Bodem číslo 6 je architektonická soutěž. To je jedna z řádů. To se týče bodu číslo 6 architektonické soutěže. Usnesení číslo 6/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října z roku 2020 zní: zastupitelstvo města schvaluje zadání a soutěžní podmínky
architektonické soutěže 3 v 1 pro Lipčice nad Vltavou dle verze zaslané zastupitelům dne 20.10. roku 2020. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti? 0. Kdo se zdržel? 1. Bodem číslo 7 je koupě pozemků od římskokatolické církve. Návrh usnesení číslo 7/14 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října roku 2020, zní: Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcelní číslo 158 o výměře 214 metrů čtverečních, ostatní plocha, jiná plocha, a 164 o výměře 67 metrů čtverečních, ostatní plocha, ostatní komunikace, vše v katastrální území Lipčice nad Vltavou od římskokatolické farnosti Roztoky adresou náměstí 5. května 102 252 63 Roztoky u Prahy za cenu 40 000 KČ. Kde pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti tomuto usnesení? 0. Kdo se zdržel? Bod číslo 8, zpráva finančního výboru a volba člena výboru. Návrh usnesení v bodě číslo 8/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října roku 2020, zní za A. Zastupitelstvo města jmenuje členem finančního výboru pana inženýra Antonína Hořínka a za B. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 7.9. roku 2020 a zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci pana inženýra Vladimíra Urbánka. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti přijetí tohoto usnesení? Kdo se zdržel? 1. Zpráva kontrolního výboru. Bod číslo 9. Návrh usnesení číslo 9/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října roku 2020, zní: Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8. roku 2020. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti přijetí tohoto usnesení? Zdržel se? 1. Bod číslo 10, zpráva výboru rozvoje města. Návrh usnesení tedy zní: usnesení číslo 10/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října roku 2020. Nejdříve usnesení pod usnesení A. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci předsedkyně výboru rozvoje města. Kde je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kde je proti přijetí tohoto usnesení? 0. Kdo se zdržel? 1. Druhá část usnesení, tedy za B. Zastupitelstvo města ruší výbor rozvoje města. Kde je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kde je proti tomuto usnesení? 1. Nikdo se tedy nezdržel. Bod číslo 11 je zpráva místostarosty o dotacích. Proti. Usnesení číslo 11/14/2020 ze 14. zasedání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, konaného dne 21. října roku 2020, zní: Zastupitelstvo bere na vědomí informaci místostarosty o dotacích. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti přijetí tohoto usnesení? 0. Kdo se zdržel? 1. Zdržel nebo proti? Já jsem proti, my jsme měli nějakou informaci, u které můžeme hlasovat. Ano, ty informace byly podány písemně. Je to v textu. Pod... Bylo to v předchozím materiálu. To je v tom materiálu, máte to v předchozím. Bod číslo. Počkejte, tak proti nebo zdrželi? Proti. Proti jedna. Bod číslo 2 je bodem různé. 12.
pardon, bod číslo 12 je bod různé a já navrhuji v tento okamžik ukončit toto zastupitelstvo. Já ještě se zeptám s ohledem na veřejnost, je tady veřejnost, která měla dotaz, ale já jsem já bych taky chtěl ještě něco ten dotaz, takže bych možná umožnil veřejnosti vznést tento dotaz, jo? Protože se jednalo o jejich otázky na toto zastupitelstvo. Mohu já potom tak něco doplnit? Ano. Tak jestli tam byl z veřejnosti nějaký dotaz? Takže jestli je veřejnosti tady padl... Ale tak to je věcí vnitřní těch zastupitelů. Jestli se chcete konkrétně zeptat nějakého zastupitele, je možnost. Já jsem se chtěla zeptat na školu při tomhle zasedání. No je bod různé, určitě můžete... Je bod různé, tak se zeptejte na školu, no. No, chtěla jsem se zeptat, jestli myslíte, že se něco ve škole změnilo. Já věřím, že situace ve škole se postupně stabilizuje. A ten další vývoj samozřejmě není nějakým způsobem jednoduchý, aby se všechno vyřešilo během několika málo týdnů, kdy je pan ředitel, nebo několika málo měsíců, kdy je pan ředitel ve své funkci. Ta situace, tak jak je v současné době vedená výuka, samozřejmě nenahrává tomu, aby se ta situace nějakým způsobem lehce stabilizovala. To je všechno, co vám tenhle ten okamžik k tomu můžu říct. No a víte, co se poslední dobou ve škole děje? Ano, upřesněte to. A konkrétně v té třídě mám teda vnuka, jo. A jak se řeší třeba to, že tady děti z jejich třídy lítají po střeše, po škole? Tohle my tady jako nedokážeme nějakým způsobem vyřešit. Jestli jsou nějaké takovéhle připomínky nebo problémy s kázní, to je o tom problému nevím. Můžu tedy si vzít slovo. Tak problémy musíte za panem ředitelem. To je váš názor, ale já vám k tomu nedokážu. Musíte pochopit. Vy jste si k tomu udělali nějaké stanovisko. Nemá cenu v tom podle mě pokračovat. Musíte pochopit jednu věc, že my jsme zřizovatel. A jestliže skutečně jsou nějaké věci k provozu školy, obraťte se na statutárního zástupce školy, na pana ředitele a písemně v kopii na městský úřad. Takže je vám to jedno. Nám to, pane Sochore, zastupiteli jedno není, co se děje. Pardon, já nechci mluvit, já se omluvám, já jako zastupitel nemůžu mluvit. Pardon, dobrý. Můžete mluvit, protože nikdo v bodě různé nikomu nezakazuje mluvit. Takže nám ta věc není jasná, ale doporučuju se... Moment, mluví jeden. Zlobte se. Tohle jsme nechtěli, že jo, takhle se překřikovat. Tak, další, kdo se přihlásil do diskuze, byl pan zastupitel Reichl. Já bych chtěl tady za sebe moc poděkovat spolku LOS za to, že vlastně přišli na tu administrativní chybu a poprosit státní správu, aby k tomu už nedošlo, protože pokud by na to skutečně nepřišli a my tady jeli třeba rok s neplatným členem zastupitelstva, tak by to byl obrovský průšvih, takže za mě obrovské díky, byť tady teďka sedíme tak, jak sedíme a řešíme, co řešíme, ale za mě je to obrovské plus a já za to opravdu děkuju, upřímně. Tak, myslím, že tady k tomu poděkování se tady se přidáváme všichni. Myslím, přidáváme určitě všichni. Jestli tedy nikdo už nemá další bod do bodu různé, tak ukončuji 14. zastupitelstvo jeho jednání. A děkuji vám za jeho účast. Pardon, jako prostě ještě návrhovou komisi. Jestli tam kolegy udělal stejnou chybu jako já v té přípravě.